Lidi, vítám vás u nového videa. No a dneska si zahrajeme hru s názvem Lego Marvel Super Heroes 2. Já jsem hrál jedničku a to jsem hrál na Xbox 360, kterou jsem nenatáčel a vlastně se ani v té době nevěděl, jak to natáče, takže vlastně to blbý, ale my jdeme na to, že zmáčkneme jakýkoliv tlačítko a jdeme se pustit do toho. Především můžu vám poděkovat za veškerý lajky u Hello Neighbor. I když tam těch lajků moc není, je tam asi jeden like a jeden dislike, což vím, že to není oblíbená série. Ale já doufám, že vás tady tohle bude bavit, protože tohle bude fakt dobrá hra. Si myslím, že jsem prožil hodně velký jako dobrodružství. No a my jdeme na to. Ok, máme tady options, musím se podívat do options, show game controls, ok, tak se podíváme, co tady change charakter, to bude asi nezvyk. A jinak to vypadá stejně jako v jedničce. Takže dáme new game a jdeme na to. Jsem na to velice natěšený. Jdeme na to, já se na to velice těším. Ok. Probíhá ukládání save data. Tohle bude trošku dlouhý, protože chci tohle mít takový jako prostě zlouhavou sérii. Chci to mít tak 10 minutový, tohle bude hodně dlouhý. Co tam můžete říct do komentářů, jestli chcete z tohohle stream třeba, že bychom to mohli dát na streamu. Ok, dobře, jdeme na to. Sword in the sky? I can. It's right there. Guardians? Okay, yes, well, the Conqueror is attacking. We've nearly evacuated everyone. Our ships are pinned down. We can't hold out much longer. Relax, Nova Prime. The cavalry's here. No problem we can't punch. No payment we won't accept. Rocket, you're on stick. Groot? Don't touch anything. Kang. Ten malý Groot, ne. Ok, už asi budeme hrát, tak typuju. Everything okay up there? Honestly, it's best not to think about it. Hey, I heard that. Give your opinions about my flying to yourself. Už hraň, už hraň. Let's just get out of this pigsty and make it to the airlock. Oh no. Tak to hustý. My se rozbírám lidi nějaký penízky. Jako, já jsem tohle hru nehrál, že absolutně nevím, co tady jako mám dělat. A hledám, že mám jít asi sem, ale já stejně hledám, že penízky. Že ty mi penízky. Zatky penízky. Ty mi penízky. Já teda, pokud vím, tak jo, tak se měníme postavy, Drax. Jo, to ztrácí galaxie tohle. Takže tady bude hodně postav, který budeme hrát, protože je to super hero, takže vlastně tady bude asi několik těch hrdinů. Podle úvodního obrázku před koupením této hry jsem viděl, že tady je Spider-Man. No, necháme se překvapit, kdo tady všechno je, nebyly tam úplně, asi úplně všechny. A jdeme tady to všechno zničit, protože tohle potřebujeme, je to nejdůležitější část této hry. Jo, tady je něco nějaká, jo, hledáte to samé nějakou uvedenou postavu, tak tam. Ok, takže jdeme dále, protože se chci podívat, co je dál, takže prostě jdeme na Star Gamoru. Můžeme brát i Gamoru, nice. Ok, dobře. Máme modrý penízek, jasně. Zajeme Star-Lorda tady. Mějme asi z Recon Rakerem, co vypadá. Teď já mám vůbec nějakou věc, za kterou asi máme jít, logicky. Máme s tím něco dělat? Asi zničit jí, ok. Kolečko. Co to dělá? Ok. Já tady budu něco stavět už, konečně budu něco stavět. A je to tady se budou moje penízky, ty jsou nejdůležitější na světě. Takže jdeme na to. No a kolečkem jdeme stavět, ok? Nice. To bychom měli.
Dobrý. Jdeme na druhou stranu a jdeme to pootočit. Jelen, Star-Lord. Tak to musíš mít velkou sílu. OK, tam asi musíme asi logicky šlapnout, já nevím. Bum! Jsem šlapnout, tak se stane. OK, jo, aha, to je nějaký výtah. Ten nás přenesl do podzemního patra. Just gotta use a gravity mine to get this stuff out of the way. Why is there a reinforced plate over the controls? Well, you know how cool it looks pressing buttons. I kind of don't want. Tady, zase zmáčknu kolečko. Him anywhere near that one. What? Co se to děje? Actual sensible motion. Yeah, don't sound too surprised. Aha, aha, aha. A tady se zničit nějaký ty věci, abychom mohli jíst toho penízky. Máme 23 tisíc. Co kolečko? Co teď? Budeme stavět? Tak ne, tak nebudeme stavět. Tak nic. Tam jako skočit? Co tam udělat sakra? Prostě, aha. Was he wearing a rocket pack? You're kidding, right? He doesn't even wear a shirt. Okay, new plan. We jump now. Oh. Drax, you must learn to look before you leap. I did look, then I leaped. Yeah. Oh, no, už tady máme své první protivníky, koukám. Wild guess here. This Kang the Conqueror is big on time travel. Okay. Ta lokace, to jsem se tady dávno nevývojáři na práci. Když na tím tak uvažuju. Oh. To jsou lidi. I said the guardians of the galaxy. Yes, I know, there are a bunch of... Oh, hello guardians. Thank you for your assistance. A rescue boat should be arriving to pick up the last of the civilians now. Please do everything you can to help clear the area, but keep an eye out for Kang's forces. An eye out? How does she expect us to see if we... Get your speech, Drax. Ukazaný nahoře. Tak se logicky budu muset najít, ale já právě nevím, kde budu. Nemůžem lítat. Oh yes. Jde na to dávat tutoriál, jak to ovládat. There's chaos everywhere. A tam jsou všichni tři, to tak vypadá. Nebo ne? Já jsou. Už tam někdo dostane, už tam je oheň. Můžu přeletět nebo něco? Who is this Kang guy? And what does he want anyway? Co tam je tohle? Přestat. Dobrý. Můžu dělat tutoriál a můžu spadnout? Je takhle. Když jsme nahoře někde, já nevím kam mám jít, ale teď mám jít tohle. OK. Jestli se na omezený čas, to nevím, ale... A jsou tady dobrý. To nějak zničit tohle, nebo... To asi nejde, že? Je zde potřeba na Kapitána Ameriku, můžu to zkračit? Ah, tak ne. Co tam rovnou... mám hodně málo srdíček, ne. Hodně málo srdíček, hodně. To je nějaký srdíčka, sakra. To je hodně obro. Stary se podívat jenom, ne? Mě to zajímá. To lokace, to chci proskoumat pořádně, jakože. Co asi nic moc nebude, že? Asi jenom tady už tady můžu to zkoumat, jako si to tady možná tak nic nebude, ale... OK, jdeme to teda nějak to. OK. Drax nám to tady zničil, ale zase mám kolečko. Jsme zmášky nějakou páku. Jaký stroj. Jo, teď to je takový ten...
nějaký hasič, asi nějaký prostě. Nějaký zachránce, já nevím, okay, ale vypadá to docela zajímavě. No a ty, jo, a oni zdrhnou, jo, dobrý, tak jsme asi. A ty penízky jako co? Ty penízky jako na saběru, nebo? Co se to děje, Ty penízky chci. Jdi. Mě nezajímá ta lokace. To zajímá vlastně. To nová hra. Není to nová hra, ale jedna. Jo, takže, počkej, to byl jenom jeden týpek prostě, jsme objevili jenom toho jednoho. Co to má znamenat, sakra? Dělají. Ok, yes, stavíme zase. Jdeme stavět. Asi mi něco hodně velkýho, toto je nějaká kulička. To je, je to kulička, ne? Jo, je to kulička nějaká. Já přece nevím jaká, ale... To se dá ovládat. A co tady mám jako dělat? Halo? Aha. S tím můžu jet, ale nemůžu... V tom případě chci ještě vystoupit, ale... Chce to nastoupit, co to, to tady, jako mám s tím jít dolů, nebo... What the fuck, on jsem odletěl. Okay. O ne, máme tady první protivníky. O ne. Jdu pryč. A máme srdíčko. A teda potřebujem Star-Lorda zase. Ok, berem Star-Lorda. Gravity Mirror. Bear Holding, ok, což, ok. Jo, takhle můžu mířit. O ne. Ok. Tohle to znamená. Aha, je to takové hudbu, nevím proč. Tak pojď. Pojď po mně. Co dělá tohle? To nic nedělá. Že jsem ho měl zabít, ale... Jo, zabijím na ránu, aha. Trošku nedává smysl. Já chci vzít to srdíčko. Co tady s tím jako mám dělat tohle? To nejde s tím nic dělat, tak to se tak mám dělat teďka. Mám, aha. To jsem si nevšiml, já jsem si myslel, že tady se nemá jít. O ne, mám tady další protivníky, jo no. Jau, parchante. Jau, a já mám pak půl srdíčka normálně. Jí. Mě zabije. Nebo ne? Jo, mám to další, nazdar. Ono. Wow, wow, wow. Dobré. OK. Tady zabiju úplně někoho jiného třeba. To já vidím. Už to vlastně zničím. A to taky nejde. Ne, jdi pryč. Dej mi srdíčko. Ne. Jdi pryč prostě. Já si potřebuji srdíčko nějak. A tohle taky nemůžu s tím nic dělat, tak to... Co dělat tohle? Oh, come on, man, seriously? Už to nechci, dobrý, už to nechci, protože to bylo otravný. Ale kam mám jít teď? Ne. To jenom zmáčknout, jak tam zmáčknout? To jsem zjistil, ale... L3? To taky jde. No, děkuji. Ježi, to jsem dělal, tak to se nešlo. To je jasný, ne? Snad.
se hádat takhle mačkat. Nevím, když to bude teprve druhý, jakože. Ale vypadá to tak, že to bude jenom druhý ten. Ne! Hey, you guys doing okay? We're coming into land now. Oh, you're not gonna believe what happened. We ran into one of Kang's buddies and found a little future technology. Wait till you see. A Raycon přistával se. A s Grootem. To malinký Groot, ne. Já za ním můžu hrát. Ne. To ne. Ne. Ale ne, já to chci vidět. Ježiši. Mě to není zajímá. Já za ním můžu fakt hrát? To není možný tohle. O, jas. Jo, počkej, aha. Co, ale mě, já jsem na to pak zapomněl. O, jas. Kde je Groot? Tady je Groot. Groot je tady tak malý, že jo, Groot, víš, že jsi tak malý? Malý není vidět, skoro vidíte, že je malinký. Prostě je vidět. Prostě nenastoupíme do té lodi a nebo jdem. To by nebylo hnusný, že? To by podle mě nebylo moc pěkný. Musím podívat dolů, Groote! Jsi asi větší nebo co? Whoa! How did Groot just do that? That's what I was trying to tell you before. That little time gizmo we found lets him grow a shrink anytime he wants. Or get older and younger. To mě jdeš ničit. Já jsem zakrnul Groota, musím zabít. I am Groot. Yeah, you're right. The looks on their faces are priceless. Já musím zabít nějak. A ten Groot se zasek. Já prostě nemůžu pryč. Já prostě nemůžu pryč. Jo, já ho musím nějak zabít. Já ho prostě to nejde zničit. Já musím zabít, ale ono to nejde. Ono ho nejde zabít. Já si tady potřebuji rejkna, jakože. A co mám jako dělat, ale... Aha. A je to dělám. Dělá to něco? Že nemůžu dělat nic? Já držím. Tohle mi nepomůže. Target. No, a co mi jako pomůže? Tohle mi... Co mám sakra dělat? Můžu zabít Groota, tady teďka můžu zabít Groota, hej. Můžu. Promiň. A konečně. Groote. Ten nechci ztratit. Groote. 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 Groote, zrozbit to. Se za něma může dostat, ne? Se za něma nemůže dostat, jo. No, jsem potopený skoro. Co to má zabít za Groota? Vidíte, hrozně pidí teďko on. Zase, ou. Oh. Ne. Jsem hrozně pidí, to není. To není dobrý. Groote, umíš něco? Neumíš nic. Čau, myslíš? Ale co to je držet prostě? To je něco tohle, nebo já nevím. Jako co tohle dělá? Ježiš. Nice work. Jako vážně to vlastně něco nebo udělat? No tak to jsem ztratil hodně minut teďka kvůli tomuhle. Groote. Víte, jsem tady byl, tak co to má znamenat? I am Groot. I am Groot. I am Groot. No, já vím, že jsi Groot. To jsem pochopil, já vím. A zachránil jsem je, nebo ne? That's the last of them. Jo, zachránil, dobrý. Good job, team. We have done well this day. Yeah, once I showed up. Quill, come in. We're under attack and our shields are almost gone. We need you to hold off the attacking ship while we repair them. I guess we're doing a little overtime, huh? Hey, is that thing attacking my ship? Not cool.
Let's move before it does any more damage. Kde je Groot? Tady je Groot. Zase někoho jiného asi, ne? Rocket, is it possible to access the defense systems remotely? Něco postavím, ale nevidím tam moc, jak je to daleko. Já to fakt jako moc nic nevidím. Ale tady něco mám zmáčknout, kdo to. Ne, já jsem... Mačkej. Dobrý. Jaký signál asi, nebo... něco vysíláme. O pomoc, nebo... Já můžu vrátit, prosím. Tak se můžu vrátit, prosím. Ty tady. Tady se můžu dostat nahoru. Kolik tam potřebuju? Tak nahoru, prosím. A to teď. Jo, aha, teď mám asi zničit tohle. Hádám. A jak se tohle dělá? Takhle. Takže mám to sílí. Co to? Jo, ha. Tady mám zaměřovat, dobrý. Pojď. Zabiju tě. Zničím tě. Je loď, jedna. Budou. Musím zničit, to nejde. Já mám fakt půlku srdíčka. Tak to ne. To znič, sakra, kdo to má životu, no dobrý. Spadni. We are victorious. Okay. Yeah, thanks. There is no greater satisfaction than that of triumph forged on the battlefield. Isn't it glorious, my dear? Tohle asi bude další protivník. No, superhero, to byl Loki. Tohle nevím, kdo je. Oh, I like that. Say it again. On může posouvat čas? Your might is unsurpassable, my Kang. Just as pleasing a second time. On může posouvat čas dozadu i dopředu. Rychle, jak chce prostě. Ten Groot mal jako to mlátí. To bylo dobrý. No to je prostě Lego hra, prostě příběh to má, ale je to vtipný, že to je prostě Lego. Co to je? Co to je? Co to je, kámo, to je nějaký obr hrozný. Tohle bude protivník, tohle bude nějaký boss. Ne, počkej. Znamená, že to je jeho zbraň, víš. Co to... Kamo... Kamo, what the f... Too much? I found him at the end of time, fading and broken. Kamo, to je hrozně obrovitánský. O můj bože. Destroy them too quickly. Ten je ďábelský, tam možná ďábelský než Loki normálně. Můj bože, já jsem do sreacher. O můj bože. Aha, a počkej, co to má znamenat? Aha. This day just gets better. Did you do something to get on this thing's bad side, Peter? I could come meet. Hey, jako tak normálně bojovat asi, že? Co to dělá? Ono ho tu vrací na spa. Až teď to útočí. On to vždycky vrátí čas. Ježiš, co to... Zase? Jak se tomu jenom bránit? To nejde. Jak tam jako se tomu bránit? To nejde. Zase? I pryč! Rychle! Rychle pryč. Aha, to je ale laser. Vítejme, to bude Draxe. Co budeme tohle zničit? Ne, považ.
zrovna tou druhou rukou. Co to má znam... Mě to se ubralo. Ne! Halo. A tohle pak taky zničit, ale... Aha. Stěnu z toho... Já nevím, co to je. Ale už ne! To zase laser, jo, já vyzvím mě srandu. A... Chci něco postavit, postavit něco, postavit. Co to nedělo? Aha. Třebuji Star-Lorda, Star-Lord. Haló, je na Star-Lord na příjmu? Chci není, co? Je Star-Lord, tady je. Tady já chci... Fialovou coinu, děkuji. Tak mu postavit nějakou věc, a co to nám znamená tohle? Chci to postavit, prosím. Děkuji, děkuji. Co to má dělat? Co to dělá? Haló? Je to na Star-Lorda, dobře. A tam není žádný prostředko, jakože? Jo, to mi nepomůže. Mě nepomáhá, co se s tím? Mačkám něco a já nevím, co to... Pryčkám. Ale já nechci zničit Gamoru. Ale tohle potřebuju. Tohle. Ty pryč tam. Já tady se nevím ničit a on to... Já prostě nepoznám, kdo je kdo. Já nepoznám... Ale... A já to nechci. Tohle nepotřebuju. To můžeš mi něco dělat už konečně, prosím, halo. Ničím, halo. Tady je Groot. Groot na příjmu. Co tím dělám? Já nic nedělám. Halo. Já tohle ale nepotřebuji. Já potřebuji něco udělat. No tohle nic nedělá. Já to mačkám. Já něco mačkám, ale to je velký pokrok. Já tohle bude těžký, ale já tady nevím, co mám udělat prostě. Jdi pryč, jdi pryč, kámo. Ale ne, už to tam měl naměřený, sakra. Už jen to tam je, uhni Gamoro. Děkuju. Ježiši Kriste. Pane Bože. Ona, ta hra je tak prostě to, ona to prostě, ona než to tam ukáže, to kolečko, tak to trvá prostě, chápeš to? Haha. Ale tohle nevím, jestli jako... Ne! Já nevím, jak se tomuhle mám bránit prostě, to nejde se tomu bránit. So much for the gravity booster. At least we've got something to attack it with now. Utočit do toho. Jdeme do toho. Ale... Tady to byly i jední sedění, ty lidi mě hrozně štvali. Nastoupit. Nastoupit! Ne! Chci nastoupit do té lodi, kámo, co je na tom tak těžkýho? Můžu nastoupit do té lodi, prosím, děkuju. Děkuju. Můj bože, já mám střílet, ale... Do toho, nebo... To má... Co chodí tady? Je to tam chodí? Já nevím, na co tady chodí, hej. Střílím mu do toho. To nejde. Nic nedělá. Haló? Nevím, mě to dělat, prosím. Já mu to nic nedělá, sakra. A jim to nic nabírá, hej. Co mám dělat? Jo, počkej. Jo, takhle, už to chápu. Aha.
že ty životy klesají, ne? Že to... No taky teď asi jasně chci nám dělat, ne? Chlápnu na tu plošku nebo něco. Takže teď mu funguje jenom druhá ruka. Jo, takže tam potřebuji Draxe, pokud to vím. Draxi? Draxi? Tady seš. Ježiši. Teď mi to otevřelo vchod. Jo, aha. To počkej. Ty pryč, kam, ty mě to neštveš. Ty taky. Já mě potřebuji tady ty... A já potřebuji ještě někoho sebou. Uno, uno, potřebuji tady tohle. Teď počkám. Dobrý, máme Draxe. Halo, nahoru, prosím. Můžu nahoru, halo. Děkuji. Děkuji moc, že mi dovolíte nahoru jít. To je Groot? Nebo kdo to ovládá? Joha. Teď jde o život. Tak, je tam. Rozbož to! Jo, a počkat. Jde to na něho, doufám. Dobrý. Oh. Jo, šel ti kyslí, co? Nebo co ti došlo? Co to dělá? Víš, že ho to vypne asi, nebo co? Nemá benzín, nebo motor, nebo... A nevím, co to má. Takovou sílu, nebo... Aha, nemůže vidět. Aha, už to chápu. Chápu. Už nemůže vidět. Oh. OK. Dobře. Jde asi můžeme do toho jádra. Tohle to za týpka. Co to? Aha. Hej. Co bude sem? Se nedá jít? Či to mám jako zničit takhle, nebo? Oh, jenom to ničím. Ničím ti to. Ničím ti tvé srdíčko, parchante. Či ale zase musím asi takhle jít, protože jinak to asi nejde zničit, protože... Teď bum. Bum. Co teď uděláš? A už tam nemáš moc síly, co? To nemáš moc síly, nevidíš nic, takže teď tě můžu zničit. Máš to, kámo, máš to, že jsem tě zničil brutálně, že ano? Jsem tě zničil už. Kolik ještě chce tady ten? Už zase? Další věc? Pane bože, ale tady nám nemůže nic překážet. Ty co? No já si jdu. Takhle můžu, aha. Aha, dobrý. Tak teď to jdeme. Teď jsem to zničil. Tak jdi. Děkuji, mačkej. Dělej. Furt držíme. Držme furt. Dobrý. To bouchne. Oh. To je všechno. Oh no. Yeah, you better run. We are victorious. Again. Thank you. Vyhráli. Vyhráli jsme, jo. Ten velký meč je hustý. Takže mám toho robota porazil, to tak vypadá. Takže to tak vypadalo a hlavně jako už byl mrtvý, takže jsme teda porazili. Prosím, že to je konec tady tý první kapitole, až to končit video. To bude hrozně zlouhavý. Prosím. Konec. No to... To je meč velký.
Jak zmizel? Cože? It just left. I'm Groot. An emergency broadcast from Terra Earth. Surely Kang is. Jak říká, to I'm Groot. Either way, we gotta get there and warn them. Why do we gotta help them? Cause we're the guardians of the galaxy. Oh. Okay. Nice. Okay. Level complete. Replay unlocked. Okay, máme nějaký první ten. Okay, tady jsme porazili nějakého hodně velkého robota a teďka, oh yes, peníze. Okay, 87 tisíc. Okay, tohle by byla první kapitola, pro první kapitolu by tohle bylo úplně všechno. Pokud byste chtěli další, tak nezapomeňte tu zanechat like. Okay, to se nám bude někdy postavit postupně, okay, to je dobře. Se nám odemíkají nový postavy dál a dál. Very good. Gamora, jasný. Ještě, tak vám děkuji za shlednutí tohoto videa, pokud jste dokoukali do konce, jsem velice rád. A porazili jsme nějakého velkého robota, nějakého Siegera, to je nějaký asi obrovský robot. Takže tohle by bylo pro první kapitolu LEGO Marvel Super Heroes 2 úplně všechno. Já vám teda děkuji, můžete dát like i odběr, pokud chcete další díl, protože tohle bude hodně napínavý a mě to hrozně zajímá, jak to teda skončí, protože proto to chci dohrát, že jo. Takže to dneska můžeme ukončit první kapitolou, že jsme porazili velkýho robota, dalo by se říct, prostě jsme porazili nějaký robota. Nevím, co to je za robota, protože já jsem ho nikdy v Marvelovce neviděl, nebo tak nějak, prostě jsem ho neviděl, tohle robota třeba. Třeba jsem ho viděl, ale nevím, jestli to byl zrovna on, takže uvidím. Takže vám děkuji za sledování tohoto videa, no a my se uvidíme zase příště u dalšího dílu z této hry. Zatím se mějte krásně, no a zatím čus.